Pojďte si se mnou udělat tyhle dokonalý mandlový sušenky. Rozpuštěné máslo, přidáme bílej a třtinový cukr. Mícháme, dokud nevznikne taková hustější pěnička. Potom tam rozklepneme jedno vajíčko. Ano, ten žloutek se vám nebude chtít zamíchat, ale stejně ho propíchnete a jedete dál. Všechny ingredience na tyhle sušenky vám dám do popisku, takže ukládejte recept, sdílejte. Dále v malých mističkách mám mandlovou mouku a normální mouku. K normální jsem přidala lžičku sody a lžičku prášku do pečení. Dál nasekáte i mandle, ano, vysypete to z té misky, ale stejně mícháte dál, dokud nevznikne takový hustější těstíčko, abyste mohli dělat kuličky. Když máte super těstíčko jako já, tak si nabíráte, tvarujete kuličky, ty obalíte v plátkových mandlích a dáváte na talířek, který potom dáte do mrazáku, protože se vám stejně bude nahřívat trouba na 170 stupňů. Potom ty kuličky dáme na plech tak, aby byly dál od sebe, protože trošičku